Pokoj a dobro. Jedna z věcí, kterou máme, kterou nám Bůh ve své dobrotě, moudrosti a v takovém plánu do budoucna svěřil, je Eucharistie, tedy dává nám sám sebe. Touhou lásky je být se svým milovaným. A Boží láska vymyslela způsob, jak s námi zůstávat stále, i když už odešel do nebe, i když nám tam připravuje místo, i když přijde a vezme si nás k sobě, tak zároveň říká, já jsem s vámi po všechny dny až do konce času. Že nás jako neopustí. A jeden ze způsobů, jak je s námi, je právě v Eucharistii. Je to vynález par excellence, který prostě my tady na zemi ani nejsme schopni domyslet, co to vlastně je. Že sám Bůh, sám Ježíš je s námi, je mezi námi. On prostě chce být s námi a tak se stal pokorným, nechal se zavřít do tisíců krabiček po celém světě. Je tam opuštěný často, nemilovaný a on jenom čeká, touží potom, že si ho všimneme, že tu je. Takže dokonce mě tak napadá asi, jako když je láska neopětovaná. Což bohužel často mezi námi lidmi taky bývá, že kolik je manželství, kde tam není ta rovnováha míry přijetí a lásky k tomu druhému, že ten jeden třeba miluje a ten druhý nemiluje. A ta láska není opětovaná, to bolí. V tom je taková zvláštní samota, opuštěnost, nebo dokonce někdy bych řekl až zapůzenost. A to je bolavý. No a vlastně Pán Ježíš se tímto způsobem nám vydává do rukou, že on je s námi, on je tu pro nás, on touží po naší lásce. Opravdu láska touží být opětována, být taky milován. Ale jako nechává to na nás, on nás jako nemanipuluje, nenutí, čeká. Pokorně, trpělivě, tiše, neagresivně, čeká ve všech svatostáncích světa. A mě to úplně fascinuje, ta pokora, že on se spokojí s tím, že prostě záleží na naší libovůli, nakolik jsme ochotní mu vlastně věnovat pozornost, nebo trochu času, nebo trochu zájmu, nebo trochu něčeho. A čeká a miluje a je neodraditelný v téhle lásce. Neodejde, zůstane v těch svatostáncích. Ale já to neříkám proto, aby jsme se chytli za nos a teďka říkali, to je hrozný, my jsme takový nevděčníci, ale aby nás to začalo přitahovat. Aby někde v nás ta milost Boží mohla zapůsobit a mohli jsme si říct, hele, teď jako co je víc, co můžu chtít víc, než být blízko toho, který mě miluje, který za mě dal život, který tu je pro mě, který mi nabízí strašně moc milostí a jenom říká, pojďte ke mně. Pojďte ke mně, kdo se lopotíte z té obtížení. Pojďte ke mně, naplním vás životem. Dávám vám svůj pokoj. Já jsem život, já jsem spása. Ve mně máte všechno. Tak to si kladu otázku, nakolik máme vlastně tu naši víru v přítomnost Pána Ježíše v Eucharistii. Co to je, jestli jako ta víra má je, ano, já vím, že tam je, já tomu věřím, nebo, protože kdybych tomu opravdu z hlouby srdce věřil, tak mi to přece nedá a nějakým způsobem se já sám budu točit kolem svatostánku. Já sám budu tak nějak jako vyhledávat tu blízkost. Já budu mít tu potřebu s ním trávit čas. Protože kdo je víc, kdo mě miluje víc, kdo mi dává víc, no tak kam patřím? No před svatostánek patřím. Teď jednou v nebi ho budeme, až se nám otevřou ty dveře, až jako spatříme v plnosti, kdo to je Ježíš pro nás a vůbec kdo to je, tak vlastně budeme, jako bych řekl, skoro neschopní se zabývat něčím jiným. Tak jako když nějaký kluk se zamiluje, úplně se jako bezhlavě zamiluje, tak najednou ho nebaví to, nebaví ho to, nemá čas myslet na nic jiného, je úplně fascinovaný tím předmětem, tou dívkou nějakou, tím svým zamilováním a úplně ho to jako pohlcuje. No a to je nic, to je jenom náznak, to je jenom napodobení na toho, co my budeme mít, až poznáme, kdo je náš Pán, kdo je Ježíš Kristus, kdo je
ten, který všechno stvořil, který skrze něho všechno trvá a k němu všechno směřuje a on je vlastně smyslem. On je pán. Tak tohle já tak jako fascinovaně se pokouším nám říct, aby jsme nepřehlédli ve svých životech svatostánek, nepřehlédli Ježíše, který je v naší blízkosti, ve všech chrámech, kde je svatostánek, a aby jsme se k němu přiblížili, aby jsme s ním trávili trochu čas, abychom to, co bude naší budoucností ve věčnosti, kdy budeme v plný úžasu chválit, velebit, děkovat, žasnout, těšit se z toho, z jeho lásky, z jeho blízkosti, tak vlastně my teď ještě v té své otupělosti a nedostatku poznání a zajatosti kdečím, to teďka tak nemáme, že bychom to takhle prožívali, cítili a viděli, ale o to víc můžeme vlastně vírou to udělat. To o to víc je, to někde nějaký mystik řekl, že vlastně blahoslavení, to písmo je blahoslavení, kteří neviděli a přesto uvěřili, tak šlo by tak analogicky říct, a myslím, že nějaký mystický zdroj to je, kde říká, právě teď, když to ještě necítíte, nevidíte, není to pro vás zřejmá evidence, ale vírou se klaníte Pánu Ježíši v Eucharistii, tak tím právě můžete získat ohromné milosti pro vás i pro vaše okolí. Že právě to, že to jako neprožíváte, necítíte, ale přesto to s vírou děláte, tak v tom je právě ta veliká hodnota pro vás a může být i pro vaše okolí. Tak to nabízím, aby jsme se to učili, abychom to zkoušeli, abychom do toho dorůstali, abychom se proto otevírali pro život v blízkosti Eucharistie. Aby jsme, já jsem sledoval teďka ten festival mládeže v Medjugorje a tam, že jo, ty tisíce lidí, teď tam vystaví tu velikánskou bílou hosty a teď tam prostě ty tisíce lidí jsou v tichu, klaní se, klaňamo se ti, že jak tam vždycky je, před Eucharistí. To je velká věc. Tak nám to chci připomenout, aby jsme na to nezapomínali. Aby jsme nepřehlédli tenhle veliký dar, tuhle velikou milost, tohle něco, ten poklad víry, který máme, který se obávám, že v tom prostoru křesťanů někdy je tak jako trochu víc na okraji, přitom by měl být víc ve středu. Takže položme si otázku, kolik týdně času já věnuju bytí před svatostánkem, teda pro svého pána, který tu je pro nás ve svatostánku. Já si myslím, že kdyby jsme tomu trochu přidali ten nějaký čas, že toho litovat nebudem, až budem umírat. A že to je veliká moudrost, a těch příslibů Pána Ježíše, že kdo ke mně přijde, kdo bude u mě, kdo mi dá tu svou důvěru, já ho nesklamu. Tak to říkám sobě, já se k tomu taky sám tak jakoby vlastně motivuju a přemlouvám, protože taky ta moje narušená přirozenost uhybá. Nemyslete si, že neuhybá, pěkně uhybá. Já když mám jít adorovat, tak najednou mám pocit, že musím tisíc věcí dělat jiných, že jo. Ale vím, že je to dobře, že je to správně a když to neudělám, je mi to líto, když to udělám, mám z toho radost. Prostě je to boj, že jo? Je to boj o to být věrný pánu, ale chci mu být věrný a chci vás k tomu vyzvat, aby jsme se to učili. Aby jsme dorůstali do této moudrosti a zkušenosti dějin církve, že svatostánek by měl být takový magnetizující prvek v našem životě. Že bychom ho měli vyhledávat, po něm toužit a dorůstat do toho, do té schopnosti a s užitkem těžit z tohohle pramenu spásy. Tak, ať se do toho nezamotám, přeju krásný den.